Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Milan Nakonečný, český psycholog, historik a vysokoškolský pedagog spolu s ředitelem Institutu svatého Josefa Michalem Semínem debatují o krizi demokracie. Projevy krize spatřují v různých projevech stavu společnosti, ať jde o vysokou politiku, kde se dotýkají kauzy Ladislava Bátory a Karla Schwarzenberga, nebo funkce rodiny jako základu státu. Pokoušejí se o pojmenování příčin současného stavu, kdy ustoupení od původních demokratických ideálů směrem k multikulturnímu liberalismu spatřují jako největší hrozbu potenciálního rozbití principů, na nichž byl budován staletý řád. Zároveň se pokoušejí pohlédnout na možný budoucí vývoj a nabídnout divákům své představy o tom, co nás čeká a nemine. Tak já bych napřed rád poděkoval za pozvání do debatního klubu, velice si toho vážím a jsem taky velice rád, že mohu diskutovat s panem Semínem, kterého si rovněž velmi vážím. A jestli tedy mohu začít? Určitě. Já se samozřejmě přidávám k tomu, co jste řekl, tak mě to velmi těší. Potkáváme se poprvé, ano. I když o sobě delší dobu víme. Ano. No, tak tématem je vlastně krize demokracie, což je téma, bych řekl, celosvětové, velice aktuální. Připomněl bych pouze nějaké výroky, které s tím souvisí. Například Herzogová hovoří vlastně o postupné transformaci demokracie v oligarchii. A jiní hovoří dokonce o takzvané teatrální demokracii nebo o deficitu demokracie. Zkrátka řečeno, zdá se, že mnozí soudí, že prostě demokracie se z veřejného života a z politiky vytrácí. Čiže vcházíme do jakéhosi období, prostě, kdy demokracie je skutečně ohrožena. Takže to téma velice aktuální a jestli bych mohl navrhnout nějakou konkretizaci, tak já se domnívám tedy, že samozřejmě formálně za to bychom měli začít tím, že bychom vymezili ty dva klíčové pojmy, to je pojem demokracie a pojem krize demokracie, ale já se obávám, že kdybychom to učinili, takže se dostaneme do vysokých úrovní abstrakcí a bude to složité. Měli bychom také nějak popsat, že, ty symptomy té krize demokracie a pokusit se identifikovat příčiny té krize. Ale myslím, že bychom asi se v tom zapíchli, že bychom zůstali u té analýzy prostě toho pojmu demokracie a krize demokracie. Takže já bych navrhoval, pokud bude pan kolega souhlasit, tak bych navrhoval prostě to aktualizovat a převést to na české poměry. Takže já než budu formulovat takovou jako určitou tezi, tak bych rád zdůraznil jednu věc, a sice to, že si myslím, že demokracie nemá alternativu. Má spoustu nedostatků, ale nemá v současné době alternativu, jakožto správa věcí veřejných, respektive řízení státu. Ale je třeba rozlišovat mezi demokracií deklarovanou a demokracií praktikovanou. A to je, myslím, velký problém právě české. A teď to říkám dost jaksi s rozpaky české demokracie, protože to by dal skutečně jako do úvozovek ten pojem demokracie. No a myslím si, že pokusím se to doložit tedy určitými konkrétními případy. Takže si myslím, že prostě tím, že bychom hovořili prostě o problémech české demokracie nebo českého deficitu demokracie, tak bychom mohli prostě to aktualizovat a současně převést do konkrétní roviny. No, ta moje teze je tedy, jak jsem už naznačil, prostě, že také v České republice se vytrácí demokracie z veřejného života a máte určitý deficit. Dokonce mnozí lidé hovoří o takzvané demokratuře místo demokracii, což je termín, který zavedl nějaký německý žurnalista. Ale já nechci zdržovat, takže pojďme hovořit o problémech české demokracie. Souhlasím. To je hodně jako podstatných myšlenek, které jste na úvod zmínil.
i ta vazba té demokracie na oligarchii. Hovořili se o tom, že demokracie je v jakési fázi, kdy postupně tedy vyklízí prostor té oligarchii, tak možná je dobré zmínit i některé autory, kteří vlastně, ale jako François Firet třeba, který se věnoval tomu fenomenu i v souvislosti s francouzskou revolucí a s tím osvícenským pojetím demokracie, který ukazoval na to spojení demokracie a oligarchie od samotného počátku. On v zásadě říká, že demokracie bez oligarchie není možná. K tomu, aby ten stát mohl fungovat, tak za tou fasádou těch voleb existují jakési skryté zájmy a síly, které taky tím, že ten politický provoz financují, že jo, takže nebo se snaží tedy mít vliv touto cestou, takže že ve skutečnosti pak rozhodují více než ti, kdo jsou zvoleni lidem k zastávání těch určitých pozic v té státní správě. To je, myslím, i to, co je tak předmětem té diskuze dnes i v tom českém prostředí, do jaké míry to, co máme před očima, jsou opravdu ti, kteří rozhodují o tom společném směřování a řízení státu. A zda právě daleko větší roli nehrají ty instituce nebo zájmy, které nebyly lidmi delegovány k tomu, aby ten stát spravovali. A to si myslím, že se netýká v tom českém prostředí ani tak už jenom té národní úrovně, ale že vlastně ten útok na tu demokracii, na to demokratické řízení státu, přichází i zvenčí. A to bych byl taky rád, kdybychom to třeba v té diskuzi zohlednili, jaký vliv má třeba globalizace a vznik těch nadnárodních struktur, nás se nejvíc týká Evropská unie, na vůbec možnost demokraticky spravovat záležitosti našeho státu. Dokonce zda vůbec je možná politika, nejen demokracie a demokratická politika, ale politika vůbec. Ano, jestli do toho mohu vstoupit, určitě. Tak mě právě, myslím, že je to právě jedna z takových tezí té již jmenované Herzogové, která říká, že ten základní problém je v tom, že možná teď to budu formulovat trochu tvrdě, že vlastně volení zástupci lidu prostě jsou spíše lobbysté, nezastupují zájmy lidu, ale jsou to lobbysté prostě, kteří zastupují zájmy nějakých finančních skupin, hlavně bankovního průmyslu. A což je jako bohužel to je ještě horší, tak určitých skupin, které se pohybují prostě jaksi na okraji, nebo jsou už v zóně tedy přímo zločinnosti, jo, nebo mafiánství. Takže ten hlavní nástroj vlastně demokracie, to znamená, ti volení zástupci lidu, vlastně nejsou vůbec zástupci lidu. Ve všeobecní deklaraci lidských práv je přejaká, jak si mi řekl, téměř pregnantní definice demokracie. Tam prostě stručně tam říkají, že demokracie prostě vypovídá o tom, jo, nebo je založena na tom prostě, zda vládci vládnou ve směru prostě vůle lidu. Na to se očividně neděje. Že? Neděje se to jistě v zahraničí, až v podstatě ten impuls prostě k těm diskuzím o takzvané postdemokratickém období, ten vzešel ze zahraničí, ale ono se to neděje ve velké míře právě u nás. Čili to je, bych řekl, jako takový ten základní problém. No a mám-li to konkretizovat v našich poměrech, tak já bych prostě to uvedl na problematice tabu. Existují určitá ideologická tabu, která jsou nedotknutelná. V jedné knize, ještě abych odbočil, v jedné knize říká jeden politolog,
myslím, že je Žiren, Francouz, je to Francouz, tak říká, že kde, říká doslova, kde si někdo vymyslel prostě, co je pro lidi nejlepší a snaží se to prostě nějak imputovat do veřejného mínění, ale hlavně prostě do zákonů a určitých opatření, které vlastně v podstatě znamenají to, že kromě jiného existují témata, která jsou, jak jsem už řekl, tabu. O nich se, i když se připustí o nich diskuze, tak ta diskuze prostě vždycky vyústí prostě v určitý jasný závěr. Chybí tam prostě ta základní stará římská teze, budíš slyšena i druhá strana. No a abych byl konkrétní, tak jsou to podle mě jsou hlavně dvě tabu. Těch tabu je víc, ale já bych tady naznačil pouze dvě tabu. To je tabu nacionalismus, což je téměř prostý slovo dneska, a téma pozitivní rasismus. Tak já bych, jestli dovolíte, uvedl něco konkrétního k tomu tabu nacionalismu. Tak když ponechám stranou prostě, že ten pojem nacionalismus je definován právě určitým způsobem, který je účelový, protože to slovo se nechá přeložit taky jinak, ale tím se nechci zabývat. Tak typickým, teď chci být velmi konkrétní, tak tím typickým příkladem toho prostě, že je tady tendence k zgleichschaltování prostě určitých ideí, za jejich hranice, za jejich vztažní rámec se nesmí prostě nikdo pohybovat. A není to jenom otázka prostě, že by byl to kritizován, je to otázka prostě, že je i dokonce existenčně ohrožen, je případ doktora Bátory. Doktor Bátora, já ho osobně znám, protože jsme kdysi spolu pracovali na vědní organizaci a měli jsme kanceláře proti sobě na jedné chodbě, takže jsme se spolu často setkali, bavili jsme se. No, doktor Bátora, jak známo, prostě dostal poměrně vysoké místo státního úředníka na ministerstvu školství, že jo. No a jakmile se to stalo, tak se na něj vybalilo prostě, že je nacionalista, no, jo. Že a to je něco všechno ještě dalšího, to všechno tvoří prostě další tabu, že se na něj vybalili. A našel se jeden zelený intelektuál, který zorganizoval petici, kterou podepsal 200 dalších intelektuálů, a ve které žádali prostě, aby byl z toho ministerstva odstraněn. No to je něco naprosto neuvěřitelného, co se odehrává 20 let po převzetí moci jiné garnitury, prostě, která slibovala, že tyhle ty poměry, prostě ten duchovní marazmus, který jsme tady prožívali za komunismu, se to nemůže nikdy vrátit. A názorová pluralita, protože jsme se těšili na názorovou pluralitu, protože mnoho lidí se nemohlo prostě vyjádřit, že vůbec neveřejně, to byly malé zájmové skupinky, že, ve kterých jsme si vyměnili prostě názory, které byly v rozporu prostě s oficiální institucionalizovou verzí myšlení, ale dneska je to totéž. Dneska se vracíme k institucionalizaci určitého druhu myšlení, který prostě, jakmile se překročí, prostě, tak je okamžitě ten člověk nejen umlčován, nedostane se mu prostě možnosti se hájit a tak dále. To je případ doktora Bátory. Takže ještě můžeme, ano. Jenom ještě jednu takovou poznámku. Vzhledem k tomu, že to bylo 200 intelektuálů, já jsem z toho byl šokován, když jsem se to dozvěděl. Já myslím si, že teď bych použil výrazu, který použil francouzský filozof Julien Banda, sice v jiném smyslu, ač on, dokonce ta kniha byla přeložena do češtiny pod názvem Zrada vzdělanců. Že on tím sice myslel něco jiného, tím myslel prostě vlastně zradu prostě na tom prostě, tak říkajíc, osvícenským racionalismu, či vzdělanci hlásící se k racionalismu, což byl v jeho době Bergson například, ti zradili prostě to ducha západní kultury. Já s tím nesouhlasím, s tohletou tezí, ale jenom chci vysvětlit ten pojem. Ale tohle je skutečná zrada vzdělanců, protože já nechápu, jak po 20 letech prostě života ve svobodné prostě zemi, kde je zaručenou, ústavu zaručená svoboda prostě, svoboda myšlení, dokonce svoboda svědomí, takže prostě člověk, který se hlásí prostě, který kandiduje mimochodem, tak mi vytýkali, že kandiduje za nějakou prostě nacionalistickou stranu, on kandidoval za stranu, která byla legální. No, jo. No a nacionalismus, tak
Já to radši nebudu prostě moc rozšířovat, pač tu základní, jaksi, ten základní problém jsem nastínil. No prostě je neuvěřitelné, že se něco takového může stát a je to typický doklad toho, že s tou demokracií prostě ve veřejném životě není něco v pořádku. No, já s tím úplně souhlasím. Jsem rád moc, že jste zmínil ten případ pana Bátory, protože zjišťuji, že je tedy naším společným přítelem. Já jsem stál po jeho boku v době té Bátoriády, protože jsem vlastně spoluautorem toho manifestu Dost. On byl, se stal po jistý čas vlastně předsedou té akce Dost, potom toho občanského sdružení. Když pak po té mediální masáži likvidační skutečně Láďa Bátora odstoupil, tak jsem vlastně převzal jako štafetu a snažím se tu akci Dost vést dál. Ale skutečně ten případ, samozřejmě akce Dost je nadále titulována podobným způsobem, že jo, nebo je považována za extremistickou, že jo, časopis Respekt u nás píše jako o Klausových nacistech a podobně. No. A všichni Klausovi nacisté, že jo, tak se jmenoval ten titulek v časopisu Respekt. Po asi dvouhodinovém rozhovoru, který jsem měl s jednou novinářkou, kde jsem jí vyvrátil všechny tyhle ty jako nálepky a mýty, tak pak se tam objeví tenhle titulek. Klasická ukázka, protože to není jenom nějaká stovka nebo 200 intelektuálů. To je celý ten mediální mainstream, vytváří prostě tuhle tu kulisu, tenhle ten ideologický nátlak, tenhle výplach mozku, který v jistém smyslu je, já považuji za nebezpečnější, fatálnější, než to bylo v době komunismu, kdy si lidé daleko živěji uvědomovali, že stojí proti nějakému velkému nepříteli, který ohrožuje jejich svobodu. To bylo tak zjevné. Ale dneska pod tou rouškou toho liberalismu a demokracie a té plurality, protože všimněme si tyhle ty zelení, o kterých jste mluvil v souvislosti s tou peticí, to jsou jinak velcí hlasatelé plurality, otevřenosti, jo, multikulturalismu. To znamená, oni boří veškerá dosavadní tabu. Zrušme rodinu, uzákonění homosexuality naroveň manželskému svazku. Čili oni všechno to staré tradiční boří, ale nezůstává tady nějaký hodnotově neutrální terén. Oni nastolují novou dogmatiku, nové pojetí dobra a zla a podobně. Jo? Čili, ale protože verbálně se neustále hlásí k tomu liberálně pluralitnímu, tak jim to ta intelektuální, ty pseudovzdělanci prostě baští, neuvědomují si tenhle ten vnitřní rozpor, ve kterým se sami pohybují. No. No to je právě ten problém, jak jsem tady citoval toho Žirena, že, který říká, že kde, on říká dostat kdo si, kde si, bych to ještě mohl doplnit, že prostě vytváří nějaké normy, které jsou závazné, které jsou nakonec institucionalizovány. Ty normy jsou jako pro všechny závazné, prostě pokud je poruší, tak dokonce to jde až bohužel té likvidaci. No já jsem, když jsem hovořil doktorovi Bátorovi, tak jsem doplnil důležitou věc, důležitou poznámku, a sice to, že to je vynikající odborník. Doktor Bátora má, pokud se nemýlím, tak má doktorát, je inženýr, že jo. Vlastně vzdělaný člověk. Ovládá si tři jazyky, že jo, živý, či prostě to vyhození z toho ministerstva školství, to bylo na úrovni zločinu, protože dá samozřejmě v pozadí zase nějaká prostě taková ta halt, prostě, že kromě zrovnický proplet, či kromě té nenávisti vůči němu, pač nejde v řadě, tak je to ještě prostě takový, bych řekl, že se zase ten, se tam si protlačí ten klientelismus, pač to místo dostane někdo jiný, že, který zdaleka nebude mít ty kvality, přesně jako měl tak, on, ale prostě jde v řadě, tak říkajíc. No a to je prostě, bych řekl, to vůbec to nejhorší, co se mohlo stát, a řekl bych, že to je jeden z nejvýraznějších symptomů prostě, že i krize té demokracie. A ještě, pane, viděli jsme i selhání té politické elity. Ano, těch takzvaných demokratických stran. Ano. Ty všichni, ano. Jedna tisková konference za druhou. Ano. Teď se kvůli tomu málem položila vláda, že? Ano. Jo?
Schwarzenbergova TOP 09 ano. Z toho udělala kauzu, ano. Kdy se v létě otřásla vláda. Kvůli jednomu úředníkovi na ministerstvu školství. Ano, ano. Oni prohlásili, že nebo docházet do zasedání vlády dokud. Přesně tak. Dokud se neomluví. Zatímco mají po jiných ministerstvech bývalé komunisty, jo, stoupence různých radikálních názorů, jako je právě strana zelených, že jo, jejich pohled právě na rodinu, na způsob lidského soužití, na mísení kultur a podobně, je přeci tak jako radikální, tak protikladný k těm tradicím z křesťanského západu. Jo? Čili jestli je tu někdo extrémista v tom smyslu, že skutečně jako, je něčím na kraji, tak to jsou do značné míry ti, kteří nám tu spoluvládnou. No to je také právě ten problém, prostě, že definice toho pojmu politický extremismus, nebo v mírně řečeno prostě alternativní jako směry, ale spíš tady ten extremismus. Protože kdybychom si to jako vzali tedy důsledně, to slovo extrém prostě, že, co to vlastně znamená, no tak nejextrémnější politická strana prostě, která přivedla ten stát po, oni jsou to vlastně dvě strany, bych byl naprosto objektivní, které se střídali u moci a který přivedli ten stát tam, kam ho přivedli, že ty do stavu prostě, v kterým ten stát dneska je, to znamená to rozkradený prostě z části a z části rozprodaný národní majetek a tak dále. Takže ten extremismus je, řekl bych, velice choulostí, by být obrácen prostě do úplně jiného směru. Já myslím, že na tom právě na té kauze Bátora se právě ukázalo velmi jako plasticky, že právě demokracie jako že ve smrtelném ohrožení. A ne náhodou ty subjekty a ty osoby, jsem chtěl říct osobnosti, ale radši jsem se opravil, ty osoby, které vedly prostě tenhle ten lynč proti Bátorovi, tak jsou shodou okolností i subjekty a osoby, které vlastně bojují za co největší začlenění České republiky do těch globálních struktur, do Evropské unie, do toho takzvaného hlavního proudu v Evropské unii. To znamená podkopání těch posledních zbytků té naší státní suverenity, našich národních tradic, té naší prostě identity. Jo? V té snaze jí prostě změnit, nebo nejprve jí naředit a pak jí změnit, vytvořit prostě z Čechů nejprve tedy masu, že jo, jakýchsi atomizovaných jedinců, k tomu slouží prostě ten bezbřehý, bezhodnotový liberalismus. A teď se na to, a když už je teda ta masa dostatečně jako zpracovaná k tomu, aby se s ní mohlo ideologicky manipulovat, tak přijde prostě ta, samozřejmě demokratickou cestou, že jo, ten novej kánon, ten nový kodex, toho, co se sluší a nesluší a podobně. Jo. Čili, a to si myslím, že dneska je především, tak jako za komunismu. Komunismus v Československu by neměl dlouhého trvání, kdyby neměl svoje centrum v zahraničí, v Moskvě, která to do značné míry řídila, financovala a podobně, že jo, ten světový komunismus. Podobně dnes Brusel a podobná centra té globalizované, toho globalizovaného pojetí politiky vlastně financuje a prosazuje takové modely politického života a veřejného života, který vlastně skutečnou demokracii znemožňují. Vemte si, že třeba 80% víc už dnes zákonů, které český parlament projednává, tak jsou vlastně direktivy Evropské unie. No, taky hospodářský direktivy. Že? Hospodářský direktivy. Který znamená v podstatě likvidaci českého zemědělství, soběstačnosti ve výrobě prostě potravin. Takže my dneska dovážíme prostě, že? Obilí a prakticky všechno dovážíme. Že? Likvidace cukrovarů, českého zlata, jak se tomu kdysi říkalo, tak dále, což je jako draze tady zaplaceno. No a tady bych nechtěl být ironický, ale bych řekl, že by se jako
trocha toho nacionalismu vyplatila, že, protože by to znamená obhajovu vlastně národní zájmu. Přesně tak. Český nacionalismus navíc nikdy nebyl expanzivní, ale byl to šovinismus. Byl obraný a nebýti prostě toho českého obraného racionalismu, který mimochodem to se nikde neobjeví, který mimochodem prosazoval Ferdinand Peroutka jako jeden z největších českých žurnalistů, že? Tak nebýt toho nacionalismu, prostě tak dojí, kde jsme vlastně skončili. Že? Takže ten byl funkční, ten byl na místě. No ale ono je to, ještě tam je ten jeden problém, že ty dva extrémy v podstatě dnes se vyhrotili zase znovu. Jeden ten extrém byl proletářský internacionalismus, to byla doména mnoha intelektuálů na západě, kteří tomu věřili, kteří jezdili prostě do Sovětského svazu, bydleli v hotelu prostě Moskva, navštěvali kolchoz Rudý říjen a pak byli nadšení z toho, co viděli. Jo. No a druhý ten extremismus je kosmopolitismus, který prostě v podstatě nějak, jak by řekl, ten pojem prostě toho národa se snažil rozpustit prostě v nějakých takových těch jiných ideových a hlavně tedy uměleckých směrech. A domnívá se, jako, že se mu to podaří. Takže do značné míry, já to nechci jaksi koncentrovat na tento problém, který teď chci nastínit, ale do značné míry je to vlastně otázka, abych tak řekl, té kategorie lidí, které nazýváme intelektuálové. Existuje určitá podkategorie těchto lidí. Jiří Pehe ve své knize Vytunelovaná demokracie hovoří velice výstižně, nebo uvádí velice výstižný pojem. A sice tomu říká mentální plebejství. A já bych řekl, že je to mentální plebejství v jeho pojetí, já se pokusím to nějak charakterizovat za chvíli, že ten jeho pojem mentální plebejství je před stupněm mentálního hulváctví. A to mentální hulváctví, že pokud, a ještě tam má důležitou poznámku, a sice, že z toho vane duch hospod, duch českých hospod, což je naprosto precizně formulovaný. No a já bych řekl, že kdyby se to mentální plebejství, který se vyznačuje tím podstatným znakem, je prostě že nerespektování názorů druhých. Já můžu mít vlastní názory, že, ale měl bych respektovat, pokud nejsou prosazovány násilím, že, a je zatím pokus o nějakou argumentaci, měl bych respektovat názory druhých. To konec konců tvoří to řekl, nějakou takovou tu demokratickou atmosféru prostě toho veřejného života. No a pak je tam prostě taková ta, druhým podstatným znakem je taková ta, prostě bych řekl, agresivnost, útočnost prostě, že? A to je právě to, co je typický to mentální plebejství pro český politiky. A to dokonce pro český politiky, který se pohybují v nejvyšších úrovních prostě toho politického života, že? Takže do značné míry prostě tady s tím souvisí ještě další a další jevy. A není jistě náhodou, že právě oni jsou nositeli, že tihleti lidé jsou nositeli prostě že, těch tendencí k tomu řeknu to vlastně otevřeně toho prostě toho ideového zgleichšaltování. Ano. My, i když v zásadě demokracii hájíme, sám jste říkal, že si neumíte představit, že by v tuto chvíli pro blaho naší vlasti bylo vhodnější politické uspořádání, než je demokratické, tak zase na druhou stranu asi nelze nevidět, že ty určité jevy, o kterých jste teď hovořil, jako je to mentální plebejství, že je taky jev, který demokracie jako doprovází, jo? Který, protože zvláště po zavedení všeobecného volebního práva, víceméně i kdyby za těmi zvolenými zástupci lidu už nebyly žádné ty skryté síly, o kterých jsme hovořili na počátku, tak víceméně to, co jakoby všeobecné volební právo vygeneruje, je nějaký průměr společnosti. Není to nějaká duchovní elita, intelektuální elita, která má skutečné schopnosti řídit stát tak, aby to bylo
tomu obecnému společnému dobru, ale musíme se smířit s tím, že tam prostě nějaká průměrnost bude. Jo? A doufat v to, že v té společnosti je, řekněme, alespoň polovina nebo mírná většina lidí, kteří smýšlejí tedy rozumně a mají pozitivní vztah ke spravedlnosti a k jiným prostě dobrům toho. Ale samozřejmě s tím, když pak upadá, řekněme, po stránce morální, vzdělanostní ta populace, tak potom ta demokracie opravdu generuje ty typy lidí, na které poukazuje třeba Jiří Pehe, asi oprávněně, když z jeho úst, který on asi touží po určitých těch elitách, že jo? Protože on reprezentuje ten proud, řekněme, spojený s Václavem Havlem, to znamená opustit tu národní demokracii a víceméně se plně vydat tomu globalizovanému pojetí. Jako. Ale správně poukazuje na to, že prostě takové ty typy, které na sebe pokřikují prostě potom v tom stranickém boji velmi pokleslým, urážlivým způsobem na úrovni těch hospod. To je asi opravdu něco, co, jak už staří klasici, jako Platon a Aristoteles, že ho předtím varovali, jo, že s tou vůlí lidu taky může někdy přijít i ta zvůle toho davu. Jo, tohle nebezpečí, jako by bylo v demokracii zakódováno. No, tak skutečně bych řekl, jak si demokratický politik by měl mít v sobě určitou míru altruismu, jo, jako si neměl by to být prostě člověk, který vchází do té politiky z nějakých podivuhodných, prostě má nějakou podivnou motivaci. Mm-hmm. Když vyloučím patologický případy, že jo, tak je ta motivace vysloveně ta egoistická. Mm-hmm. Do politiky, do vyšších pater politiky, jak se dneska říká, že jo, nebo o profesionální bytí profesionálním politikem, tak o to usilují často lidé, kteří mají problémy v zaměstnání, že, kteří prostě hledají lehčí způsob obživy, kteří jsou motivováni prostě s nějakými komplexy, potřebují prostě mít prožitky moci, ano. Prostě, že, tak dále, ovládání a tak dále. Až když si to dneska vezmete, prostě, jak si tu galerii prostě těch reprezentantů, že, našich politických, tak tam najdete, opatrně řeknu, nezanedbatelný počet lidí, prostě, na kterých se tyto charakteristiky spojují, že jo? Čili Max Weber říká, politika je ten sociolog Max Weber říká, politika to je boj o moc. No, on je to boj o moc prostě, protože když tu moc dosáhne, jak se v tom všechno koncentruje, pač ta moc je prostředkem dosažení toho blahobytu a toho pohodlného života, že jo, tak dále, těch zahojení, těch komplexů a podobně. No, že problém je v tom, že jednak, že jim chybí ten altruismus. Já bych jako typický případ prostě, možná, že to by taková trochu, bych řekl, ostřejší formulace, ale víte, jsou případy prostě, kdy už tam nejde o chybění altruismu, ale o sociální tupost. To jsou například, to byly například určitý požadavky, které prostě vzešly z jednoho ministerstva, že jo, například řešení problému nezaměstnaných, aby se hlásili na poště, že jo? Ponižování těch lidí. No, to je prostě té mentální tupost. Nebo zavedení prostě těch 30 korunových poplatků za položku na receptu. Když si vezmete, že většina důchodců, že jo, bere 5, 6 i více léků, tak ten člověk, kromě toho, že platí stále dražší a dražší léky, že jo, tak jenom za položky, za 5 prostě položek zaplatil 150 kaček. Že jo? Čili plus další 30 za recept a navrch ještě za ty léky, že jo. Čili nejen, že tam chybí ten altruismus, ale je tam úplná sociální tupost. A ta sociální tupost prostě, nebo drzost, já nějak bych to nazval prostě, ta poukazuje na něco prostě, že tam jako není něco v pořádku, že jo. Problém je jeden prostě, že jo, že kdyby, teď se vracím k tomu pojmu toho Jiřího Pehe, kdyby se to mentální plebejství nějak jaksi omezovalo na diskuze o politice, to je typický, že jo? když si otevřete televizi, prostě, tak jak se tam je ta stránka první, ta vám naskočí, že jo? Tak
tam jsou vždycky zprávy, jakým zprávám prostě jsou diskuze, no tak tam je to typický, že máš tam všechny takový ty nízký motivy, že tam vyplouvají na povrch. No ale nejhorší na tom to prostě, že jo, že dneska, je to možná, že to vypadá trochu paradoxně, že dneska pokud jako ten politik nemá v sobě určitou míru toho mentálního plebejství, tak neuspěje. Tak nezaujme, že? Nezaujme, nezaujme, neuspěje, že? Či ono potřebuje. A v tom je nějaký obrovský rozdíl mezi námi prostě a Západem, že jo. Tady v podstatě nefunguje zpětná vazba k veřejnému mínění, protože to, co si ty výroky a jiné věci a opatření, tady prostě, co si dovolí jako naši politici a přehmaty prostě tak dále, že jo, nejrůznější aféry přímo. No tak to by byly politický mrtvoly na Západě. Tam by se jako no prostě... to bych tady bych s váma možná trochu polemizoval. Já myslím, že jsou státy západní, kde jsou ty střety a ty podpásovky ještě silnější, ještě větší, nebo při nejmenším úměrné tomu, co známe z toho našeho českého politického prostředí. Ostatně teď, když jsem trochu blíže sledoval volební kampaň v Itálii před těmi volbami. No, tak Berlusconi musí. Nejen, ale i ty ostatní vlastně, tak jako to jsou už určité, tam možná nějaká jakoby mentalita jižanská se tam jako projeví, že jo, samozřejmě a tak. Já myslím, že to je spíš, že nejsme na to úplně zvyklí, jo, že přece jenom se, že v těch 90. letech, jo, které přinesly jako mnoho problémů, tak ale v zásadě ještě jakési ty nároky, které jste zmínil jako na ty demokratické politiky, že tam se ještě opravdu našli politici, kteří měli dobré motivy, kteří tu politiku nepovažovali jenom jako za prostředek vlastnímu obohacení, jenom jako formu nějakého biznesu. Tak, jak je tomu dnes. Jo. Protože já myslím, že ten úpadek je, řekněme, opravdu znatelný, výrazný, možná těch posledních 6-7 let je skutečně teda sešup z kopce dolů, kdy se opravdu z té politické řevnivosti se totiž ta vlastní politika téměř vymizela. Jo, že tam už je minimální prostor pro nějaký teda debatování o nějakých jako koncepcích, ale celé je to jakoby, a tím nechci nějak zpochybňovat to, co jste tu říkal o těch poplacích 30 korunových, jo, což jsem taky považoval za jako nešťastný krok, ale že se vlastně jakoby ta politika smrskne jenom na tyhle ty na tahle ta témata, která nějak jakoby vyjadřují něčí finanční zájmy nebo hospodářský zájmy. Že se ta politika dostala totálně do vleku ekonomiky a ekonomika do vleku financí. Což je vlastně převrácený řád proti tomu klasickému vymezení, když čteme Aristotelovu politiku, že jo, a navazující politické teoretiky, že jo. Tak politika vždycky má přednost před ekonomikou a ekonomika před financemi. Že jo? Peníze mají sloužit ekonomice, ekonomika má sloužit obecnému dobru, což je předmětem politiky. Dneska je to přesně naopak. No. Politika je ve vleku ekonomiky, ekonomika je ve vleku těch nekrytých peněz, ničím nekrytých peněz, že jo? Po té finanční revoluci, vlastně, kdy se opustil zlatý standard nebo jakékoliv prostě jiná měřítka, a tisknou se nekryté peníze, že jo, kvantitativní uvolňování, jak se tomu dnes prostě říká, které není vůbec pod kontrolou státu. No, takové ty instituce typu Americká centrální banka Fed a podobně, to jsou vlastně soukromé subjekty napojené na stát, které parazitují na té státní moci, ale v zásadě to jsou soukromé finanční dynastie, že jo, oligarchie. A politika, která je prostě podřízena prostě potom zájmům této oligarchie finanční, tak má hrozně malý prostor, natož pak politika demokratická. Co s tím, pane profesore? Jak to
Jak se navrátit k tomu? No já myslím právě, že díky tomu pozadí prostě toho, řekněme, bankovního průmyslu nebo nějakých prostě těch finančních zájmů, na který pozadí nakonec doplácí, že, když to krachne, nějaká takový ten pokus, prostě, jak to zaplatí prostě daňoví poplatníci, tak říkajíc, je to, že si vlastně z politiků vytvořili vlastně podnikatele. Že? Býti politikem je býti podnikatelem, to je naprosto analogický. Ano. Že každý podnikatel jako něco vyrábí nebo s něčím prostě obchoduje a tak dále. Že? Politik obchoduje prostě ze sliby, o kterých ví, že jsou nesplnitelný, ale už má připravenou prostě výmluvu, proč to tomu tak je. To víme dobře, co to je za výmluvy. Na politických straně to jsou akciové společnosti, že? Takže to je prostě zase prostě celá ta politika, ta struktura prostě toho politického života dostává tenhle ten nátěr. Že? Stává se prostředkem prostě, postupně se stává prostředkem, už se stalo ve velké, řekl bych, nesnesitelné míře, prostředkem prostě zájmu nějakých finančních skupin. Mm-hmm. Přičemž ještě, jak jsem to už myslím poznamenal, v pozadí toho zájmu těch finančních skupin jsou taky skupiny, které už jsou přímo v oblasti nebo na pokraji mafiánství. Ano, organizovaného zločinu. Organizovaného zločinu, že? Či co s tím, no. Tak to asi by byla zapotřebí nějaká důkladná reforma financování politických stran například. To by mohl být jeden z kroků, ono by teda byla zapotřebí reforma finančního světa, jako, ale samostatné téma. Nicméně, kdyby se vyřešila otázka toho, kdo tiskne a kontroluje peníze, tak by se možná jako také vyjasnilo, jaké, já nevím, ty šance demokracie a podobně, jo? Nebo ta možnost vůbec tedy zase vzít tu oblast věcí veřejných prostě zase do vlastních rukou, aniž by to bylo podvázáno právě těmi zájmy těch finančních kruhů, těch soukromých zájmů právě, jo, parazitujících na státu. No, ale ta reforma, myslím, že by se dalo třeba i v Čechách, v České republice, myslím, že by se měl zcela změnit způsob, jak ta politika je financována. V tomto ohledu naprosto rozumím rozhodnutí třeba ruských politických elit, který se snaží znemožnit zahraničním subjektům. Primárně mají na mysli teda ty různé americké takzvané neziskové organizace, ale oni sice jsou jako formálně nezávislé nebo neziskové, ale do značné míry vykonávají tu agendu státní nebo někdy jsou i napojeny na třeba tajné služby a podobně, že? Jo, že si tudíž ten stát jako chrání tu svou suverenitu politickou, tím, že znemožňuje financování té národní politiky ze zahraničními subjekty. To si myslím, že by výrazně pomohlo k nějaké rehabilitaci vůbec, nebo k možnosti tedy jako nějaké autonomní politické činnosti, nezávislé na prostě určitých zájmech zase těch zahraničních subjektů. A pak si ale také myslím, že by věci pomohlo, kdyby tu vznikl nějaký státní fond, tak jako politické strany jsou dnes částečně financovány na základě výsledků voleb, že kdy dostávají nějaký státní příspěvek podle počtu získaných hlasů, tak si myslím, že by se víceméně, že by měl vzniknout nějaký státní fond, něco na způsob bývalé náboženské matice nebo něčeho podobného, kam by se odváděla by se část daní do tohoto fondu a ty politické strany by zase v poměru ke své úspěšnosti ve volbách byly financovány v podstatě státem. Tak, aby se právě vyloučila ta možnost, nebo ona se zcela nevyloučí, ale aby se zkomplikovala ta možnost, že ty politické strany a ti poslanci a podobně, že budou v podstatě v té politice fungovat pouze jakoby na objednávku těch sponzorů. Ve chvíli, kdy prostě nějaké firmy
A čím větší firmy, tím samozřejmě více peněz. A ty větší firmy, to jsou právě ty firmy často jako nadnárodní a napojený prostě na ten globalizovaný svět, tak potom mohou velmi snadno si vykonávat ten tlak, že, na ty politiky, aby nejednali v zájmu země nebo jejich vlasti a státu, jemuž mají sloužit, ale právě těch, těch sil, že, které jim finančně pomohly prostě se do toho parlamentu dostat. No, to je ovšem teoretický předpoklad. Že? Já se obávám, že prostě už je to tak zabetonovaný, ten současný stav a ty struktury, které vznikly, že? Že mezi prostě, že to prostě už jako, že to zvrátit nelze. Pak je vůbec otázka, jestli prostě v té formě současného kapitalismu, kde hlavní mírou nebo hlavním principem, že, činnosti je maximalizace zisku, ale se obchoduje úplně ze vším, někdy až nestoudně prostě, že, s věcmi prostě fantastický, s čím se dá obchodovat, že. To už je na pokraji úplně ztráty základní, jak si bych řekl, morální hledisek. Tak jestli prostě to vůbec je možný, jestli je možný prostě zvrátit ten současný stav. To není o krizi demokracie, ale o zániku. Pak teda ta krize prostě zřejmě vrcholí, že? V nějakým takovým bych řekl stavu, který by možná potřeboval prostě nějaké řešení, nějaký zvrat. Ale v čem ten zvrat spočívá, tím si nejsem tak docela jist, protože díky tomu všemu, já teď nemohu vykládat ty souvislosti, až bych tím zabral spoustu času, a doporučoval bych, to, že nějak to doporučuji každému svému známému, si přečíst Buchananovu Smrt západu, kde je prostě naznačeno, že ten propletenec už je takovej, vymírání prostě ty evropské populace, jo, ten prostě ten krach té západní kultury a duchovního života, jo, ty náhražky, ty tomu západ, ty západ poskytuje a tak dále, jo. Že prostě ten propletenec už je tak prostě velký, že prakticky prostě si nedovede nikdo představit prostě, jo, multikulturalismus a jiný prostě, to jsou u nás prostě vrcholnými prostě objevy, jo, pozitivních prostě, že, přístupů k řešení věcí prostě, a přitom jsou to, já to beru úplně jinak, takže to prostě už jako s tím nelze hnout, že to prostě je skutečně prostě taková, bych řekl, to zní pochmurně, ale si nemůžu pomoct. Nemá to politické řešení. Nemá to politické řešení, to je taková předsmrtná křeč prostě toho západu. Čili, a řešení by bylo možné jedině za předpokladu nějakého zásadního hodnotového obratu, že? To znamená, že ta krize nakonec, krize je jakousi křižovatkou, že? A ta krize může mít samozřejmě tragické vyústění, ale ta tragédie ještě sama o sobě nemusí znamenat prostě zánik světa, zánik lidského rodu, že? Ale také jaksi poučení z toho, z těch omylů, z těch chyb a podobně. Jo? A je tam určitá příležitost, jo, po jaksi zralé a rozumné diagnóze toho stavu, začít hledat nějaké nové cesty, nebo nové ve smyslu, ale tedy nové, ale osvědčené cesty, čili nové staré cesty k tomu, a ty staré by byly tedy rozhodně starší než francouzská revoluce a všechno, co po ní následuje, protože v podstatě sklízíme plody jako osvíceneckých představ o státu, o člověku, že jo, ten pohled na člověka jako měřítko všech věcí, je, který stát vytrhl, zcela emancipoval stát, že jo, od náboženství. Ten osvícenecký projekt je vlastně historicky zcela unikátní, že jo, protože v tu chvíli ten stát je zboštěn, protože že jo, jak říká Chesterton,
problém ateismu není ani tak v tom, že je sesazen Bůh, ale že Bůh je pak něčím nahražen. Že vždycky to, ten trůn nezůstane uprázněn. Takže ve chvíli, kdy ten stát není transcendentně zakotven, to znamená, kdy neuznává nějaké vyšší měřítko, než je on sám, tak zdivočí, že jo, a stává se státem totalitním, bez ohledu na to, jestli má tu, jakou má fasádu. V tomto smyslu i jakoby demokratický stát může být totalitním, pokud chápe to, že prostě moc pochází z lidu v tom relativistickém smyslu, že tudíž mimo člověka není žádný, prostě není žádný mimolidský subjekt, kterému by člověk skládal svoje účty. A to si myslím, že skutečně ta past, ta achillova pata té moderní doby, je vlastně ten politický ateismus, nebo jak to můžeme nazvat, kdy člověk sám sebe pasoval vlastně do té naroveň Bohu. A teď sklízí ty plody. Že? Čili proto si myslím, že možnost politického řešení, že je podmíněna nějakým větším hodnotovým obratem. No to v každém případě, ale... A bude to bolet. Ale já se obávám právě, že už to jako není možný, že prostě to už je 5 minut po 12. hodině, pač to už je prostě tak zakořeněný a tak prostě ty ztráty těch základních hodnotových orientací a ten relativismus hodnotový, že to je dneska, to je idea vlastně, to je duchovní idea, je hodnotový realismus. To je dogma. To je dogma přímo. Jo, to je ten krásný vnitřní rozpor, hodnotový relativismus jako dogma. Že? Ano. Takže a opovaž se myslet si něco jiného. No, takže to, já si myslím, že to není možný a že nakonec prostě, že samozřejmě, že ta jako lidská rasa asi nevyhyne. Ale obávám se, že ta prostě rasa, která obývala Evropu, takže prostě bude na to velmi špatně. No, nebuď to interpretováno nějak jako... Rozumím. Negativně, jenom jako konstatování faktu, prostě, že už dnes je Evropa zaplavena prostě a asi 40, já myslím, že to je přehnaný, ale 20 milionů prostě muslimů asi přehnaný nebude. Že bych to sečetl prostě západně, když se sečetl Německo, že Francii, Itálii, tak to prostě asi tak zhruba odpovídá. Takže prostě já ty perspektivy vidím špatně a myslím si, že i Buchanan v té knize jako tak nějak naznačuje, on nedochází tedy k takovým drastickým závěrům, tedy jakýsi jistá naděje tam je, i když ta kniha se jmenuje Smrt západu, ale já se obávám, že to je prostě, že to k tomu spěje. No, on také... té knize má kapitolu, která se jmenuje Demography is Destiny, že? Čili jako ukazuje, že i kdyby došlo k nějakým změnám ve vnímání těch problémů, kterým čelíme na západě, takže tady máme obrovský demografický deficit, nikoli demokratický, ale fakt je ten, že ty evropské národy, bývalé křesťanské evropské národy prostě vymírají, nemají dostatek dětí. Což taky ukazuje prostě na to, že se ten západ propadl vlastně tomu hedonismu, že jo, protože ta ochota mít větší počet dětí, že jo, to je vždycky, v tom je určitá vitalita, že jo, v tom je nějaký pohled, pozitivní pohled do budoucnosti, že? A to je vždycky spojeno s potomstvem, že jo. Jo, a to, že vlastně člověk na západě, jo, není schopen ani pouhé reprodukce, že jo, což je tuším 2,1 na ženu, že jo, aby vůbec se jenom udržel ten stav populace, tak ty takzvaně nejrozvinutější země západu, že jo, mají výrazně nižší číslo. Itálie, Španělsko, no. Takové vlastně bývalé katolické jako bašty, že jo? Tak mají 1,2. No. 1,16 snad má Itálie v posledním. My na tom nejsme samozřejmě o nic lépe. Jo? A
už jenom z tohoto hlediska. A ty, řekněme, ty cizí kultury, cizorodé, že jo, které prostě s námi nezdílí prostě řadu hodnot, mají prostě těch. No, ale to je taky právě bohužel děti víc. To je taky bohužel právě jako symptom té provázanosti tohleto, že jo. Hmm. Ta demografická krize, jak jste to nazval, takže tam prostě ta základní idea, která souvisí prostě s tím, s tou reprodukcí prostě toho, toho prostě kapitalismu, který musí vyrábět a nejfrekventovanější pojem jsou prostě prorůstová opatření, že? To nejsou opatření pro odstranění nezaměstnanosti, to jsou opatření pro vyšší kšefty, pro ta prorůstová opatření. Takže samozřejmě, že taky mohou brát zřetel prostě na likvidaci nebo se zmínění to počtu nezaměstnaných, ale hlavní prostě, že to slouží prostě těm podnikatelům, těm velkopodnikatelům. No tak ti prostě, aby reprodukovali svý prostě, že se svůj majetek a zvyšovali ho, no tak musí nabídnout prostě tezi, kterou znali už staří Římané, carpe diem, že či užívej si, co můžeš. A to s tím zase další a další věci, které jsem mu zmínil, protože bych zase dostali prostě do velikých detailů. Ale je to prostě tak a ten Západ prostě na to reaguje ještě notabene tak, že není schopen už vůbec nějakého takového, bych řekl, sebezáchovného impulzu. To, já jsem nedávno hovořil s jedním člověkem, který žije v Německu a který mi řekl neuvěřitelnou věc, ten mi řekl prostě, že v jedné čtvrti v Mnichově, kde on žije prostě, doporučili, aby se jako nedělali, nepostavil veřejný vánoční stromeček, až tam žije mnoho muslimů, že by je to mohlo urážet. Ano. A v jedné čtvrti v Paříži prostě zase zakázali prostě prodej vepřového masa, protože tam bydlí velké množství muslimů, že by se jich to mohlo dotknout. No to už je skutečně prostě, to je vrchol prostě. Jo. Čili ten Západ prostě, tam je, to nejde o tu duchovní degeneraci příšernou, prostě. Tam jde o tu degeneraci, bych řekl, jako zásadní, že, kde prostě nějak není schopen vůbec sebe menšího prostě aktu odporu vůči něčemu, udržení identity. Že, protože to je západní, právě, ano. Ta západní kultura má svou identitu prostě, že, a má identitu celkem, bych řekl, jaksi celkem jasnou, jako ta identita má kořeny prostě v křesťanství. Že? Ano. Takže prostě, když už se ustupuje od těch základních prostě věcí, že, který tvoří prostě tu západní kulturu tím, čím byla, celá staletí, že? No tak to už je skutečně, jako bych řekl. Tak to právě vidíme u té Evropské unie, že? Která se programově odmítla k těm křesťanským kořenům Evropy přihlásit. Když byla ta diskuze o té preambuli ústavy, že? Tak se o to vedl spor. No a výsledek je takový, že prostě jako ty evropské elity, ty euroelity, se proti tomuto vymezení, této definici Evropy, postavili zády. A to prostě proto, že ten jejich projekt skutečně je vlastně zcela ahistorický, že jo? Nebo prostě oni to je vlastně jako cílená, řízená destrukce právě té vlastní identity té Evropy. Pod rouškou Evropy. Jo. To je právě proto řada takových těch naivních, i mezi křesťany člověk narazí na řadu lidí, kteří říkají, vždyť, že jo, to je myšlenka stará, kterou tady prosazovali ti velcí politici jako Adenauer, De Gasperi a podobně. Hitler, to je vlastně určitá, tam musíme do toho vstoupit, že jo, prostě s tím křesťanským určitým apelem na to. Ale to je no jsou klapky na očích. Prostě, no ty struktury moci, tak jak jsou tam nastavené, ty procedury, jak jsou tam nastavené, nejenže neumožňují demokracii, ale oni cíleně míří na likvidaci těch prostě křesťanských hodnot, nebo západních hodnot, nebo jak to chceme nazvat, že jo, jejich postoj prostě k rodině, k národu, jo, to, když jsme mluvili o tom ministerstvu školství, kam nastoupil, že jo, náš přítel Bátora, společný přítel, v době, kdy tam nastoupil ministr Dobéš,
tak tam jedna z prvních věcí, kterou řešil, bylo jak přesekat chapadla té chobotnice těch různých takzvaných neziskových organizací, které žijí z těch různých evropských fondů a prosazují tady ty různé programy genderové vyváženosti, multikulturalismu a sexuální výchovy, která souvisí s tou genderovou, že jo? Takové ty boj proti homofobii ve školním kolektivu. A to nebyly peníze, teda částečně taky, které jsou hrazeny jako z našich daní, ale většina těch peněz jde z Evropské unie. No právě ta Evropská unie, bych řekl, tam se uplatní taky dva proudy. Že? Jeden ten proud je ten proud ideologický. To jsou, jak jsem tady citoval toho francouzského autora, to jsou prostě ti hoši, kteří někde sedí, prostě vymýšlejí si prostě ty ideologické normy, že? Jak si to, co prostě jak si duchovně zařídí, aby to bylo jednotný. Přičemž mimochodem jednotná Evropa, no to je otázka prostě základu té jednoty, že? Tak to Hitler taky. Hitler chtěl novou Evropu, všem založenou na rasistických měřících, že? Tedy na árijství. Takže to jako není jaksi idea naprosto nová, osilňující, prostě to je idea, která musí mít jako nějaký základ, ale bohužel prostě ten základ, který má teď v současné době, jak to prostě jaksi prosazuje prostě Evropská unie, tak to je základ více pochybný, protože to je prostě podle mého soudu, já když teďko řeknu, že no, tak byl okamžitě obviněn prostě, že jsem příznivě z teorií spiknutí. No tak já neváhám říct, že jsem přírožen z teorií spiknutí, ne tedy nějakých iluminátů a tak dále, nebo židozednářů, to jsou absurdní teorie, ale jsem přírožen z teorií spiknutí a domnívám se, že prostě ta intelektuální nebo duchovní devastace, že jo, to je ten jeden proud těch ideologů, kteří to servírují, a druhý ten proud prostě to jsou ti, co stojí za tím, a ti první slouží těm druhým. Jsou nástrojem toho, že aby ty lidi spolkli prostě, že ty zisky, které jsou v pozadí prostě toho celého snažení. Tak o to se snaží s větším či menším úspěchem, takže zatím bych řekl, že ten úspěch je relativně dost velký. Ono to tak zní opravdu, když o tom takhle hovoříme, jako hrozně cynicky, že v podstatě to jsou jenom, sledují si ty svoje vlastní osobní zájmy, to určitě taky. Ale já bych ani nepodceňoval, myslím, i u těchto těch jako globalistů, nebo jak je nazveme, jo? Ti, kteří teda konspirují tu světovou vládu, nebo to planetární řízení, protože k tomu to spěje, že? Tak já myslím, že jsou ale i tou, že tomu i jakoby mnozí skutečně věří jako veliké ideji. Že to není jenom tak jako cynicky, že teda budou mít ještě více materiálního blahobytu, než jim to umožňovaly ty dosavadní metody vládnutí, ale že jsou skutečně přesvědčeni o tom, že mají takový ten utopický pohled, to je třeba u řady takových těch ideologů na úrovni OSN. Tam jsem přesvědčen, když čtu třeba některé ty jejich statě, že jsou opravdu přesvědčeni o tom, že je zapotřebí opustit prostě to pojetí tedy lidstva rozděleného na státy, národy, vytvořit to nového člověka právě tím, že se zruší veškeré jako hranice, které kdy v dějinách mezi lidmi prostě vznikly. Jo, čili je tam jakýsi tenhle ten až jako alchymický prvek, jo, nebo takový jako pseudomystický, jo, nějaký ten nový člověk, který povstane. To byla myšlenka mimo jiné, o které se tady velmi málo, myslím, ví, jo, v souvislosti s Evropskou unií. Panevropské hnutí, Richard Kudenhove Kalergi, zakladatel, jo, který je obdivován i místními intelektuály, jako Tomášem Halíkem a dalšími, a je prezentován jako vlastně ten nositel té myšlenky sjednocené Evropy, tak když člověk čte ty jeho vlastní texty, tak vlastně zjistí, že ta jeho myšlenka nebylo jakoby obnovit nějakou tu jednotu Evropy
duchovní, křesťanský, že na základě teda křesťanský víry, ale že ta jeho myšlenka byla vytvořit vlastně jakéhosi nového Evropana mísením kultur a národů. On teda hovoří přímo i o rasách, že jo? Že si má vezmul, že to manifestal tím, že si vzal Japonku, že jo? No, například. Ale vlastně celý to jeho zázemí životní, osobní bylo velice kosmopolitní, že jo? A to byla i ta jeho představa. On mluví o potřebě vlastně vytvořit novou rasu, dokonce rasu, která tedy bude jakoby tomu světu vládnout. Má vzniknout právě tím tím křížením teda těch historicky vzniklých, že jo, rasových identit, vytvoření nového člověka, a tenhle ta panevropa má být v podstatě pouze předstupněm potom pro teda nějaké globální politické těleso. A to je vlastně cíl toho snažení, jo? Že i ta sjednocená Evropa je jenom předstupněm k vytvoření prostě jakési globální polis, kde prostě tato elita, kde samozřejmě není možná žádná demokracie, a kde prostě bude teda řídit svět jakási prostě elita zdánlivě jakoby k dobru všech, že jo? A my víme, že to je v podstatě jakási globální totalita. Ano, no, teď dokonce poslední teorie, že to vlastně všechno řídí ten mimozemšťan. prostě... To jsem nečet. No jo, tak to v televize toho plná, jako ty různý kanály, no všechno prostě prakticky. Jsme byli naklonováni, oni to prostě způsobili, že pozadí nás řídí a tak dále, ale to je, ty teorie vždycky budou, jenomže problém je tady jeden, a to je prostě to, že ta kultura prostě, že všelidská, bych to řekl, samozřejmě rozdílná, že jo, proto se taky různě nazývá západní a orientální a jiná, tak ta má prostě, že jo, to jsou tisíciletí staré prostě, že jo, normy, zvyky, obyčeje a tak dále, že jo, či tradice. Ano. A jestliže prostě někteří lidé prostě jsou v těch tradicích vychovávaní, trvá to prostě celá tisíciletí, že jo, tak jako vytvořit z toho něco jednotného, kde by prostě jako se všechno nějak, bych řekl, integrovalo v nějaký jako fungující celek. Ano. To si myslím, že je utopie, prostě, že to prostě nejde. Taky proč? Tam nejde o to prostě dělat nějakou jednotu. No, to by byla umělina v podstatě. Nech to má přirozený vývoj, ale ať je to prostě vývoj bez válek. Že? Hlavně to je důležité, prostě, aby žili v míru, aby tam byl prostě ten moment, který, nebo tam byl splněn prostě ten základní předpoklad, který myslím formuloval Beveridge, ten princip prostě, že toho takového toho minimálního blaha, který prostě každý stát by měl poskytnout každému jedinci, jmenoval si pět, že? Který prostě, pokud by tohle to bylo splněno, pokud by ty národy žili v míru, by se vyřešili různé prostě spory, hraniční a tak dále, že? A vyřešilo by se prostě ten obrovský, prostě se rozevírající propast mezi těmi chudými a bohatými, kdyby byla respektována lidská důstojnost, důstojnost těch méně bohatých, nebo dokonce chudých a tak dále, že tohle to všechno prostě, že? No tak proč, tak ať prostě žijou vedle sebe ty kultury. Ano, tam ano. Jde o to prostě, že dokonce když jsou mezi nimi určitý rozpory, tak ty rozpory jsou motivující, že jedna se snaží nějak jaksi vyrovnat ty druhý, nebo převzít prostě něco, no ale to je prostě... Při zachování těch jejich identit. Při zachování těch identit. To je právě velmi důležitý. Jedně pak je možné, no jistě, tady vidíme taky vlastně ten, a on je to vlastně paradox, jo, protože je to něco, co tu demokracii jako v podstatě znemožňuje, podvazuje, ničí, a přesto se tomu říká vyvážení demokracie. No. Jo, takové ty intervence zahraniční, že jo, zvláště třeba za prezidenta Bushe, jo, v té americké zahraniční politice, ta neokonzervativní linie, že jo, ta představa, že liberální demokracie je jakýsi ideální model, který je vhodný prostě pro každého. A my máme to poslání, jo, to tomu světu předat. Jakýmikoliv prostředky. Máme to humanitární bombardování, Havlovo a podobně. Ta utkvělá představa, že tohle je jako ten jeden model, který se musí rozšířit celosvětově. A nezasávat do toho, že
moc, aby se to vyvíjelo, jak si by řekl, do značné míry samo. No jo, tak bohužel těch teorií je mnoho, ale zdá se prostě, že zatím se to vypracovalo u stolu, ale v praxi to do značné míry selhává. Ta bezbrannost toho západu prostě, určitě proudům, kteří se tady vynořují, prostě, kteří mají pořád prostě ty kořeny prostě v té základní devíze, která ovládá prostě ten život toho západu, prostě to je ta maximalizace toho zisku. Jo. To se bohužel jako ne, vytváří zábrany prostě proto, aby se něco změnilo, podle mého soudu. Vidíte, pane profesore, nějaké východisko nebo i třeba nějaké povzbuzení pro posluchače, pokud se někdo bude dívat na tu naší diskuzi, aby od ní neodešel, aby nepropadl do nějakého zoufalství. Myslím, vidíte nějakou cestu ven z toho? No, já se obávám, že tu cestu moc, jaksi perspektivu prostě nějaký jako jiného vývoje nebo zvratu prostě. Jo. Ten úpadek tady je, ten úpadek je značný prostě a zastavit ten úpadek teď v této době, já se jako, je mi líto prostě, že, ale já jako těžko mohu prostě znásilnit jako svůj prostě pohled na to, že se vidět v tom nějaký, jako bych řekl východisko, když všechny ty základní hodnoty jsou prostě ohroženy, je to prostě. To je pravda. Takže ještě si dovolíte, jediný jako východisko vidím v tom, že snad prostě orientovat se prostě v tom systému, že jo, snažit se dopátrat taky prostě těch názorů, kteří hlásají prostě ti nekonvenční představitelé prostě těch směrů, že jo. Poléhám na to prostě, že snad mnozí lidé, možná, že to nebude většina, ale že mnozí lidé prostě snad najdou kritický vztah k tomu, co se tady děje. A což je ovšem o tom důležitý, je prostě taky občanská angažovanost. To znamená něco s tím udělat, že jo. Víte, jako já vytýkám prostě těm jako různým prostě hnutím, kteří kritizují právem, oprávněně prostě ty současné poměry, že jsou nedostatečně aktivní, nedostatečně průrazný. Jo. To, že se protestuje happy endy, to je směšný. Protože na ty happy endy prostě se dívají ty úředníci z oken prostě těch ministerstev a mají z toho legraci. To není možný. Prostě. To musí být tvrdý protest. A pokud ten tvrdý protest jako nepřijde, tak ty poměry se nezmění. Naopak prostě, že tato vláda bude vystřídána jinou vládou, prostě, že, která jako zase se tak moc lišit nebude. To je jasné. Takže prostě zase se to zahnízdí, prostě, že, takže se s tím jako pohnout nedá. Takže prostě jaksi to chce prostě, jako já to jako nevyzývám k nějaký partizánštině, tedy v žádném případě, nebo k nějakým jaksi protiústavním prostě činnostem, ale prostě ten protest musí být prostě vidět. Řekli to konec konců odbory sami, že ten protest musí být cítit, ale zatím to tomu tak nebylo. A pokud teď nedojde k nějakému zásadnímu zvratu a teprve potom prostě, že k nějaký obnově, tak se obávám prostě, že se s tím nedá dělat nic. Jestli ještě můžu... Jestli můžu taky ještě... Jo, jistě, ano. Já bych přece jenom jako trochu té naděje tam viděl. Jednak si myslím, že výrazně narůstá počet lidí, kteří si uvědomují, že touto cestou už dále není možné jít. Že jsme na nějaké zásadní křižovatce. A tyhle lidi bych chtěl opravdu pozbudit, aby jako si cvičili svoje kritické myšlení. Aby se nenechali prostě těmi mediálními mystifikacemi a podobně právě do toho pocitu toho zoufalství, že to je nakonec to, čeho oni chtějí dosáhnout, že jo? Abychom došli k nějakému závěru, že vlastně už není cesty z toho ven a tudíž zcela rezignujeme. To by bylo opravdu to bychom si asi nepřáli, že jo? Taky vyzýváte k tomu, aby lidé tedy byli aktivní a naprosto s váma souhlasím. Pak ale právě nesmíme téhleté rezignaci jako propadnout a musíme začít u sebe. To si myslím, že je důležité. To znamená se rehabilitovat prostě, jo, tu pravdu jako hodnotu poznání. Jo, toužit po té pravdě
a podle té poznané pravdy potom taky žít, že jo? To znamená soulad těch činů s tím poznáním. Protože ta, ta obnova může přijít jenom z dola, že jo? Z dola, teda ona přijít, jako zároveň říkám, že z hora, protože to musí být nějaký duchovní zvrat, že a nějaká boží intervence do těch lidských dějin, ale tím pádem pak musí přijít ta proměna, proměna z dola. A já bych tady, i když je to historicky bezprecedentní doba, ve které jsme, tak bych tady možná zmínil přeci jenom situaci na sklonku Římské říše, po všech těch barbarských nájezdech, tehdejší západ v rozvalinách. A v té době svatý Augustín píše De Civitate Dei. Svoji představu toho, jak má být ta lidská společnost, ta stát, na jakých základech má být budován. A čili on nepropadal v tu chvíli nějaké beznaději, přestože vše kolem, co ho obklopovalo, jistě k té ztrátě naděje svádělo, ale on píše opus o světě, který je úplně jiný, že, a který se skutečně pak, alespoň v některých aspektech, také uskutečnil. V té době Christianitas. Kdo by na počátku 5. století, ještě v době, kdy svatý Benedikt, že ho založil prostě řád a klášter, si myslel, že jednou, že z toho marazmu ten západ opět se povznese na tak vysokou úroveň. Takže říkám, jo, pokud skutečně to svěříme taky nejen těm lidským silám, ale taky se skloníme prostě nějak před Bohem, uznáme prostě svoji taky závislost na něm a v tomhletom kontextu se budeme snažit prostě o nějakou obnovu těch věcí veřejných, tak já v tom určitou naději vidím, i když si myslím, že tu přechodovou fázi budou doprovázet určité jako sociální a jiné prostě neblahé průvodní znaky. Ale nemyslím si, že jsme na pokraji jako plného zániku, totálního rozvratu. No byl by to velice náročný úkol. Ono bohužel, jak si ta bezbrnost faktická souvisí s pocitem bezmocnosti. Hmm. A ten pocit bezmocnosti prostě ten je velmi rafinovaně udržován. A já zmíním pouze jedno jediné opatření. Lidé se cítí bezmocní a nechtějí prostě se angažovat prostě proto, že se bojí. Oni jsou, mnoho mladých lidí je zadluženo, že jo, a bojí se prostě, no, bojí se nějaký protestní akce z toho prostě důvodu, že by se jim mohlo stát, a to bych nevylučoval, že prostě přijdou o práci, o místo, že jo. Proto konec konců asi nebyla generální stávka, jo? Jak to v podstatě naznačují někteří ty vůdci odborový. Bojí se, že přijdou o místo prostě tak, jak si budou skřípat zuby, ale nepůjdou prostě do těch protestních akcí, které jedině mohou otřást prostě tím režimem. Vy jste současný Bulharsko například, jo? Kde stačilo několik desítek tisíc lidí, kteří intenzivně protestovali a nakonec tento balkánský režim prostě podal prostě ten premiér podal demisi, jo. Takže my jsme na tom v podstatě už hůř než kdysi všeobecně opovrhovaný Balkán. Jo. To, otázka, tady, jestli to, s čím tady ty odbory, když jste zmínil přímo ty odbory, jo, ta jejich alternativa, jestli by byla jako cestou z toho marazmu. No tak ono jde tak o tu alternativu, tam jde prostě o ten základní prostě průlom, jo, aby se to vzměnilo prostě, jo, pač. Já neváhám říct, že tato vláda je nejhorší ze všech, které jsme tu dosud měli. Já si nebudu představit horší. Já jsem si nebudu představit horší vládu, než byla Topolánková, ale teď si nebudu představit, ale ještě přišla horší. No ale teď to už si myslím, že jako to jsou hranice. Teda, že? Čili něco zásadně změnit. A potom záleží na tom, co jste říkal vy, že? Prostě na té aktivitě a hlavně na té orientaci, prostě jako umět se zorientovat prostě v té situaci. Že? To znamená, oddělit zrno od plev, prostě poznat prostě, že, kde ty té pravdy je více, kde to je falešný prostě, že, pač pokud se na to člověk dívá jako historicky, no tak už může prostě hodnotit, že, kde se ty lži prostě objevovaly, kde to prostě
Právě já myslím, že taky je aspoň pro třeba mladé lidi, jo, že by, když si uvědomí vlastně, že jsou tady třeba mnohdy obětí těch mediálních manipulací a teď potřebují nějak, nějak posílit ten nástroj toho kritického myšlení, že jo, logické myšlení, logické uvažování. To je všechno, co nás nějak posouvá, řekněme, mentálně, myšlenkově před tu moderní novověkou éru, spojenou třeba, když bychom se věnovali, já nevím, třeba filozofii, že jo, tak právě ta novověká skepse, že jo, ústící potom právě do toho nihilismu a tak dále, jo. Tak myslím si, že právě tohleto takové to otřesení, jo, to zjištění, že prostě jsme ve slepé uličce, že by u řady prostě kriticky uvažujících mladých lidí mohlo je prostě motivovat k tomu, aby se začali seznamovat s klasickou filozofií, se středověkou filozofií a hledat prostě nějakou myšlenkovou oporu v dobách, které se neprojevovaly tak evidentně jako negativními, že jo, destruktivními jevy, jako je tomu dnes. No, to bych všem chtěl vlastně bojovat proti proudům, které jsou velice mocný. Že? Znamená to jít proti proudu. Záludný, proti proudu. Prostě v lidech chyb je stán prostě. Jednak prostě, jak jsem to už řekl, tady řekl prostě ten princip carpe diem, že jo, tady volně přeloženo, užívej si. Tomu slouží obrovský průmysl, jo. Mass media, prostě televize, všechno, co se podíváte, slouží prostě tomuto principu, protože ten princip je zase nutný prostě proto, aby to fungovalo prostě, že jo, v těch vrstvách, který z toho těží ekonomicky, takže prostě to je prostě, já bych to neváhal nazvat nadlidským úsilím, vůbec prostě, že jo, to by trvalo prostě desetiletí, než by se to prostě dosáhlo nějakého jako zásadního prostě, že jo, obratu v tom duchovním životě toho člověka, který by byl pak ochoten prostě, že jo, nějak tak jaksi tedy změnit ty společenské poměry prostě proto, prostě řečeno, že by prostě volil jako poctivý lidi, že jo, ve kterých by spoznal alespoň tu nezbytnou dávku toho altruismu, bez který prostě ta demokratická politika je naprosto nemožná. Víte, největší problém je jeden, že prostě my, kteří jsme doufali, věřili prostě, že se poměry obrátí prostě, jo, že se dostaneme z toho duchovního marazmu prostě toho komunistického režimu, takže jsme prostě přišli, tak říkajíc, z deště pod okap. Čili, že ta situace prostě jako se nezlepšila, že tady vidíme prostě jako zase jiný prostě zla, která vystoupila prostě, jo, s tou změnou těch politických poměrů, zla, která jsou prostě stejně odpudivý prostě, například ta sociální tupost prostě, jo. Ta dokonce asociální prostě, jo. Neváhám to nazvat asociální činy prostě, jo. Že to prostě jaksi tedy nesplnilo naše naděje, že jsme jaksi ztratili ty iluze o tom, na co jsme se těšili, že to naše naděje zklamalo. Když si dovolíte, abych rád zakončil jediným veršem Karla Kryla, který to dovedl v jedný svý vlastně krásně říct, který končí vlastně, že ten český kapitalismus primitivní má místo srdce břicho a místo duše tlamu. Tak já asi už k tomu nic speciálně dodávat nebudu, ale jsem moc rád, že jsme si o tom mohli spolu povídat. Já jsem taky z vás. Takže jsem zjistil, že poznal konečně, kolik společných názorů tu věc máme a že taky, i když jsou to doby těžké a jakoby ta obnova není za rohem, takže snad nebudeme házet flintu do žita. Ale říkám, nebo aspoň to je můj tedy pohled na tu věc, že k těm vlastním lidským silám, které jsou vždycky slabí, je zapotřebí pohlédnout do nebes a prosit o pomoc Boží, protože těmi pouhými lidskými silami se to opravdu zásadně změnit nedá. No,
To s vámi plně souhlasím. No, kdybyste nezapomněl, bude mě pozdravit pana doktora Bátoru. Určitě. Že s ním uvidíte. Rád na něj vzpomínám. Velice si ho vážím a obávám se, že právě ten, protože ten první, on mi posílal dost často maily, jsme si mezi sebou také mailovali a upozorňoval mě na svý různý prostě výstupy a publikační příspěvky a tak dále. A obávám se, že ten poslední mail byl velice skeptický, takže že ho to prostě bych řekl úplně totálně, prostě ten, ty poměry, které se kolem mě prostě odehrály, že a hlavně ta zrada těch vzdělanců. Ano. Takže to prostě jako vysloveně prostě, teda. S jedinou výjimkou, a to byl prezident Klaus. Jo. Byl jediný, kdo se ho zastal a, a tím taky, mimo jiné, to je taky začátek, tam jako to samozřejmě trvá delší dobu, ale poté, co se vlastně vládní Bátory zastal prezident Klaus, tak od té doby se taky zvýšila intenzita těch útoků na prezidenta. Že od té doby můžeme sledovat v podstatě tu radikalizaci toho odporu vůči... My můžeme mít mnoho výhrad k Václavu Klausovi, ale řadu z těch myšlenek nebo z těch hodnot, o kterých jsme tu spolu hovořili, on alespoň v nějaké rudimentární formě přece jenom ještě představuje, že? Jo, ten důraz na ten národní stát, abychom nebyli vazeli v područí prostě nějakých cizích mocí. Například, jo, v tomto ohledu tady určitě si zasluhuje podporu i třeba lidí, kteří se s ním rozcházejí v jeho ekonomických názorech na ekonomiku a podobně. Jo, protože, a to si myslím, že je taky ten hlavní důvod, proč se prezident Klaus dostal pod tak těžkou kanonádu prostě médií a těch pseudoelit politických a těch, jak Adam B. Bartoš píše, věčných petentů, kteří prostě chrlí jednu petici za druhou, která je zaměřena prostě tímto směrem k dehonestaci nejen prezidenta, ale vlastně všech těch pronárodně a křesťansky smýšlejících sil, že, ve společnosti. Tak. No, já doufám, že to pan doktor Bátora uvidí, tu naši debatu, takže snad prostě mě radost, že jsme na ní vzpomněli. Že není zcela opuštěný. Není zcela opuštěný. Já se ten poslední mail měl skutečně jako vyděsil, protože jsem jako to viděl naprosto rezignaci. Takový totální zhnusení prostě, že, tím, co se kolem něho děje. Takže a já se velice cením, až to je nesmírně inteligentní a kultivovaný člověk. No, obrovskýma znalostma. Obrovskou knihovnou taky. Takže... Už jsem ho dlouho neviděl. Tak buďte na zaskav, pozdravujte ho. Určitě. Těším se, že se taky my někdy zase budeme mít s tím. Tak jo, děkuji vám moc. Taky děkuji. Díky. Taky děkuji.